Ahoj děti, strana označená k 2 tvx 1 je zakončena šestým cvičením, které, no samozřejmě, zvládáte absolutně samostatně. Takže prosím, přerušte video, vypracujte a vraťte se, řešení porovnáme. Máte hotovo? Uhum. A přečetli jste si zadání, že ano. Vybarvy, políčko s písmenem X modře, políčko s písmenem Q žlutě a políčko s písmenem 2V červeně. No a vybarvovali jste a objevil se vám tenhle ten obrázek. Leží tady banán a tady stojí nějaký pohár. Porovnáno, odpovídá. Skvělá práce. Strana s písmeny X Q 2TV je za vámi.